OK, takže včera v noci vyšel trailer na Star Wars Battlefront 2 Battle of Geonosis, oficiální trailer. A jo, podíváme se na to, co nás bude čekat. A Grievous se už teda přidali a teďka by měli přát Geonosis a Obi-Wana Kenobiho a Anakina Kenobi. Tak jo, tak jdeme na to. The balance of the Force has been shaken. The Clone Wars have begun. Target that speeder! Your move. Support me! Cože? Tak jo, tak na to se těší úplně mega. A vyjde to až za týden. Tak jo, ještě týden si musím počkat na Geonosis, ale ta hudba, co... Ta hudba byla úplně... To se musím podívat, jestli někde tu hudbu nedali. Tak jo lidi, dneska konečně proběhla update na Star Wars Battlefront 2. Na Obi-Wana Kenobiho a na Geonosis. Víte, co to je? Já už se úplně mega těším, tak jo. Jdeme na to. Trailer... Posledně, jak jsem se díval na ten trailer, tak já jsem se pak pouštěl pořád. Tak jo, všechno by mělo fungovat, všechno by to mělo fičet, tak jak má. A teď jsem si neskontroloval, jestli nahrávání bude v pořádku, jestli ne, tak se asi odprásknu. Tak jo, ale já už se fakt netěším na... Wow, cože? Ukáž? No ale pozor! Tak. Proč se to vždycky přiblíží na tu nejvzdebilní čas? Ale pozor! Fuj! Cože? Tak to je cool. Hustý. Tak jo, a jdeme se vrhnout na hlavního hrdinu Grievousy. Ty jsi měl samostatné video. Jdeme na Obi-Wana. Tak pozor! Tady jo, skiny, tady klasický ten Jedi a potom tady tenhle ten v kápi, plášti. Wow. Hezké červené boty, super. Even Merek... Hej! Oni ty nové postavy, co teďka přidávají, vypadají strašně dobře. Na rozdíl od Sola. Ten by Harris na Forde udali strašně blbě. A pozor, emoty. Hello there. Jo, dali to sem, super! To by dali hří, kdyby to sem nedali tady ten emote. Víte, co by se stalo, kdyby tady ten emote nedali? To by Star Wars... To by Star Wars... Star Wars fanoušci, Star Wars komunita by úplně zešílala. Your move. The strongest defense is a swift and decisive offense. Only a Sith deals in absolutes. Tak to jo. Victory pose, starý ten. Tady ten vypadá docela dobře. Tenhle taky. Oni vypadají dobře všechny, jo. Tenhle ten je takový. Ale tady tenhle ten se mi líbí jakože fakt hodně, ten je fakt dobrý. Jo, mimochodem, to není, že abych to všechno točil v jeden den. Já jsem
generál Grievous se ten vyšel... Teď já nevím, kdy vyšel, ten vyšel už před měsícem, trailer vyšel minulý týden a dneska je update, a to krát všechno dávám do jednoho videa, protože já jsem líný to vydávat postupně, takže budete mít jedno hodně dlouhé video. Tak, OK, teďka, jo, ještě si ukážeme ty, ještě si ukážeme... Jasně, přidali nové stroje taky, tady ne. Jo, přidali nový speeder. Počkej, akorát tady. Jo. Já se omlouvám, jestli to občas problikne, ale mám nějaké podělané Battlefront. Jo, jasný. Tady přidali z Geonosis speeder. Jo, jasný. O, ten vypadá hezky. No, ten jsme vlastně viděli v tom, v traileru. Ještě ne. Ještě se ti... A potom tady ještě od droidu přidali Ice Speeder. Jo, tak hezky vypadá. Ten jsme viděli i to ve Star Wars jedničce, možná, že i v dalších dílech, to už nevím přesně. A jo, a je tady nově přidaný ATTE, asi, já nevím, jak se to čte, ale ten tak vypadá dobře. Mimochodem, do toho se dá i myslím, že se to tak dá udělat, že do toho nastoupíte a pak normálně tady z té věžičky střílíte, což je úplně strašně cool. Tak jo, a jdeme se teda podívat na ten, na Geonosis. Počkej, on tu není? Cože? Jak to, že je ona si... Počkej, jak to, že není? Galactic Salute. Ne. Cože to si děláš? Nechcu kašík, já chcu Geonosis. Nechcu kašík. Kašík ne. Kašík rovná se špatně. Co na to nechápeš, Battlefront? OK. Chtěl jsem vám ukázat i Geonosis, ale vzhledem k tomu, že Battlefront mi začalo nějak protestovat a nechce... Nechcu kašík! Nechcu ani Nabu! Geonosis! Geonosis! Nebo... Tady, tohleto, tady ten obrázek, to chci. HEJ! No konečně! Děkuju! Děkuju! Oho! Potřebujeme tři hráče, zjáš! Any surviving units? We need more time to read the charges on the droid factory. You've got to push those clankers back! Oh, nice! A teď doufám, že se mi během natáčení nestane to, že prostě umřu. Teda ne, že umřu. Já se prostě sám od sebe vypne Battlefront, já nevím, co to je. Život mi to nedělo, prostě hraju Battlefront, jsem druhý nejlepší na serveru a prostě mi najednou klekne Battlefront. Já nevím, co to je, jestli by to Battlefront dělá na schvál, nebo se mě tady snaží někdo vyprovokovat, nebo já fakt nevím. A já při mojem štěstí mi to klekne právě při tom. Dobrý den, halo! Hej, mně to nedošlo, ale když jste mi v těch otázkách se mi tam předtím psali, že chcete Galactic Assault. No a tady ho máte. Dobrý, ne? Už mám tu příležitost, tak to sklobíte a jdu vidět. Pojď! A zase to nezjá! Ne, on je tam celou dobu, to si, jim to tam hackuje, já tam jenom přijdu, aby jsem tam prostě mu pomohl a zabil mě. Vždycky to, vždycky, že jenom skáče na mě už. Zase to za chvilku nešlo. I'm good sniper. Ne, nejsem.
Reinforcements on route. Come up, I am luxus. Luxus. All right. Next stop, vehicle staging area. Not to suck. Co to tam? Haló? Já jsem teďka naprosto dezorientovaný a teď... Ne, ještě nechci umřít, jsem ještě příliš mladý. Moc válek jsem ještě nezažil. Haló? Haló? Vás tam kolik je? Štefan! O, 1000. 1600 budeme tak na začátek, to je dobrý. Kolikátý jsem? No, to nevadí, jdeme dál. Jo. Hoj! Don't let the droids destroy that vehicle! Není jasný šanci. Proti mě, málo který měl. Tak asi ne. Doufám, že si za něho zahraju. Aspoň ve videu. Teda pokud mi zase to Battlefront neklikne. Tak to má rádo ve zvyku. Jinak prosinec se blíží za chvilku Vánoce. A s ním asi i vánoční ask. No, posílejte mi už otázky do vánočního asku. Ať to máme pestřejší. Posílejte, můžete posílat nějaké úplně otázky nenormální. Ani se ráda. A co ty si tady o sobě myslíš? To, že jsi nějaký droid? A co? What do you think, Abu? Dobrý. Čas nadešel. Proveďte rozkaz 66. Cože? 66? Co tak to je dobrá náhoda? Teda, ještě nepřijeli Korusant, jo? Kdyby přijeli Korusant a bylo 66 zrovna, tak to by možná bylo. Au, umírám! Jo. Tak teďka to bylo úplně mimo. 4330... 332, pokud jsem správně viděl. Tak to hochu, to já musím. My máme v týmu Vadera. U Heavyho mám level 66. Obávám se, že... Bože, co my už... My prohráváme, dobrý... Ne, já jsem chtěl ukázat ještě trošku víc toho vydám. Vy parchanti! Za republiku! This is bad. Enemy leader deploying. Grievous! Pojďte hoši, tu dáme, tu dáme! Já si věřím. It's now or never. Power up that walker. Jo! Já jsem to! Tak pojď, Grievous, pojď do mě, jsem připravený na všechno. Ha, umřel si, ha, ha, ha! Someone's helping us out. Palpatine, dobrý je. 66, Vader, Palpatine. Hem, jak to začíná zapadat do sebe. Prosím, chci Obi-Wana, chci ho ukázat v tomhle videu, tak jestli si mohl umřít, aby já jsem ho dostal a ukázal ho v tomhle videu, budu velice rád. Gotta destroy the droids' transport ships before they send us company. Ne, tak. Chulian. Počkej, počkej, kde je ten stroj? Kde je ten stroj? Tady jeden stroj. Já bych si rád zahrál za tady tohletoho... Toho, víte? Kuligáni! Daj! Tak ne, tak ne. Hej, chlapče! Pust mě do vnitř! Věr, já už jsem si věřoval, vlastně jsem jí. To je nebezpečné. Vlastně bych to byl tak řemát. Když hype, ne? Na tohle to jsme dlouho čekali. Ne, to by tam bylo. Asi se máčím. Ovado! Je tam někdo?
ho tady. Neměli by jich přivést trochu víc. Palpatín! Jasný! Palpatíne, já si jdu pro tebe. A co jsi zmyslel, co tadyhle ze zadu na něho, huh? Kamarád. A útočí na moje kamarády, se nevyplatí na potřebu. To je no. O, ne, ne, už každý někdo je. Ne, půj mě, prosím. Pustit mě, jo? Ne? To asi nebude tak krátký video, jak se půjdu teď dělat. Přečuj, protože. Už ho snič. Aha, tam někdo byl. To je zase nějaká rozjet. Jo, ukážeme si i speeder. Ještě si počkám na obývaná, jestli náhodou. Vlastně. OK, tak si... Co to je? To se blbě ovládá. Enter 80, jak to mám slez? Ne! Tere, hovat! To se tak stalo. Co to je? To se nedá ovládat, hoši. Jako já neříkám, já teď jsem úplně nějaký úplně mega dobrý pilot, jo? Že prostě na senu a jedu jak největší frérys, ale tohle to se fakt blbě ovládá. Proč a tam byl nějaký červený světelný meč, musíme ho zničit. To super, někdo by nám tady udal trávu, asi. ATTE inbound. Jak z toho slezu, jak z toho slezu. The hot cell should be about ready to pop. Hey, no punishing, you're going to pop. Opi, nein! They took out the walker. The droids re-engaged their defenses. Prkínka. A my okonem, kdyby jsme se divili, že máme už level 5, tak je to z toho důvodu, že já jsem nehrál. Hrál brácha, jo! Hrál brácha, ale já jsem tak ještě nehrál, já jsem vždycky šetří hrál. Okay, laid that ship okay, out good and proper. On to the next one. Tak toho chud, jdeme na ně, jdeme na ně. Tak co klucají, řekněte mi, kdo je tu? Surely we can be civilized about this. Asi to nevidíme, dobrý den. You're a fucking idiot. Before they restore their defenses. Aha. Super. Oh, pardon me. Hurry! The shields can back up any second. It's working. Don't let up on the transport. There were just too many of them. I'm sorry, gents. There's nothing to stop the Separatists from firing the droid factories back up now. The Republic has some dark days ahead. Tak jo, tak to by bylo pro dnešní video teda všechno. Obyvana jsme si plus minus ukázali. Jonesy jsme si ukázali. Já si myslím, že jsme si ukázali takhle všechno. Jo, všechno, co přidali nově, tak to jsme si ukázali.
budu samozřejmě pokračovat i dál v těch, jakže v tom ukazování těch videí, aby se vám to ukázal víc, jo, protože fakt ten, jo, protože fakt za to obývaná, já jsem nehrál ani 20 sekund, ach jo, no, tak čus.